Byl to, ať jsem zdůraznil Němec v té rozdělené Praze, byl to vlastenec, který veškerý svůj majetek na konci života odkázal Českému národnímu muzeu své sbírky, vědeckou knihovnu a dokonce výnos z domu, který prodal před smrtí, přišel to všechno, vytvořil základ sbírek, který to byl Českému národnímu muzeu. Nikdo nevěděl, že byl vynikající klavír, ale nikdo nevěděl, že v jeho šuplíku, v jeho pozůstalosti jsou jenom tak tuškou na papírcích napsány sbory na pěkné české texty. Je jich skoro 70, aby jsme nevěděli, který nacvičit, rozhodl to Holoubek a vybral sbor, který se jmenuje Poletuje Holubic. Ani nevím, proč mi to padlo do Pája tam má roli, kterou si vybojoval. Je to populární echo, to bývalo ve sborech, taková ozdobička. To je chujíc. A Pája jako známý echo i stává v tom, že vede celé Holenuje holubice, holubinka z holube, bílou ruku dává ho, Andulinka podruben, ach, podruben, ach, podruben. Pána milé holubici, holubek do potoka, hopku, hopku, utone, prímolce kdo, a do oka, ach, do oka, ach, do oka. Holubinko pro tebe, holku věř, že v poutech lásky malý krok je do nebe. Do